Zdravím vás, já jsem Martin z Marketing Reality a v rychlosti bych vám chtěl vysvětlit, jak probíhá proces spolupráce mezi námi a realitními makléři, díky které pravidelně získávají kontakty na náběr či prodej nemovitosti. Celý proces jsme rozdělili do 5 bodů. Prvním bodem je tvorba a úprava webových stránek. Uděláme vám až 10stránkový web, ale obvykle makléřům stačí okolo nějakých 6 stránek. Tady máte ukázku našeho webu a ukázku naší klientky. Druhým bodem je nastavení a úprava sítí. Uděláme vám profesionální a čistý vzhled profilu. Vybudujeme osobní značku a lehce si vás díky tomu lidé zapamatují. Budeme vám vytvářet profily na Facebooku, Instagramu, LinkedInu a TikToku. To jsou platformy, na kterých působíme a jsou pro makléře klíčové. Třetím bodem je plán a tvorba obsahu. Vytvoříme vám konkrétní plán a vy jen vezmete telefon do ruky a natočíte to, co vám řekneme. Snažíme se celou spolupráci udělat tak, ať vy tím ztrácíte co nejméně času a my uděláme všechnu práci za vás. Až 2krát za měsíc se můžeme společně sejít a obsah předtočit. Čtvrtým bodem je náběr neboli získání kontaktů. Využíváme placenou reklamu na Facebooku a Instagramu, díky které vám seženeme kontakty, které za vás následně navoláme a tím znova nemusíte ztrácet moc času a my se o všechno postaráme. Vám už jen potom přepošleme domluvené kontakty a vy si s nimi domluvíte čas schůzky. Pátým bodem je efekt sněhové koule, čímž myslíme to, že nějaké kontakty jsou připravené hned spolupracovat. Takže díky e-mail marketingu a dalším softwarům budeme o kontakty pečovat a vám už se potom budou jen schůzky nabalovat a postupně budete mít víc a víc klientů.